Pod pojmem pohár Lužických hor si mnozí mohou představit sportovní disciplínu v podobě trekkingu či běhu. Ve skutečnosti se jedná o velmi fyzicky a zároveň psychicky náročné všestranné výkonnostní zkoušky loveckých psů, zejména ohařů, ale i ostatních plemen. Zkoušky prověřily fyzickou zdatnost i psychickou odolnost jak psa, tak i samotného vůdce. Dílčí disciplíny v podobě polních a vodních prací jsou přísně a nekompromisně hodnoceny. Proto poháru Lužických hor dosáhnou jen ti nejlepší z nejlepších. Nacházíme se v areálu Bažantnice Ploužnice. Co se dnes zde koná? Tak tady se koná pohár Lužických hor. Je to už 19. ročník a jsou to všestranné zkoušky ohařů, kde ten ohař musí prokázat svoji umění, jak s pernatou zvěří, srsnatou zvěří, má tam i srnčí zvěř, lišku, všechno ten pes musí prokázat. A je to velice náročná zkouška, protože probíhá celý dva dny, tak je to náročný jak pro vůdce, tak pro toho vlastního pejska. Počasí, že se trochu ochladilo, tak to jim velice nahrává, jo, že ten pejsek opravdu toho má za ty dva dny dost. I když se tam dělá zkouška nošení kachny z hluboké vody, hledání vrákosí, ale to je nestačí na to osvěžení. Přihlásilo se nám celkem dneska 12 pejsků, na to jsme delegovali 7 rozhodčích a samozřejmě personál k tomu, protože někdo to tu nezná, tak někdo je musí doprovázet, aby se nám tady nestratili a prostě mělo to řádnej spát, protože mají i střelnou zbraň, takže se všichni podle toho musí chovat. Všestranné zkoušky jsou rozděleny do 2 dnů. Jak budou tedy konkrétně probíhat v jednotlivých dnech? Takže dneska je sobota, takže dneska máme, co se týče pole. Máme velké pole, malé pole a právě vodu a zítra je čeká psi les, kde budeme celý den v lese a tam mají disciplíny s tou liškou, se srncem, prostě všechny tyhle disciplíny. Je to náročný. Pro jaká plemena jsou tyto zkoušky určeny? Tak je to určený pro ohaře a malá plemena, ostatní plemena, říkáme malá, tak to je, řeknu, německý křepelák a takhle. Jo. A kdo celou akci zaštiťuje? Celou akci zaštiťuje Českomoravská myslivecká jednota v Praze a pořadatelem je Okresní myslivecký spolek v České Lípě společně s kynologickou komisí. Co je náplní vrchního rozhodčího v těchto dnech? Vrchní rozhodčí v těchto dnech na této soutěži nebo na těchto zkouškách má za úkol pod sebou, má 4 rozhodčí podle počtu psů, rozdělí jim funkce, rozdělí jim různé disciplíny, vodu, les a pole. Při polních pracech, což probíhá právě dnes, se hodnotí práce na vodě, kde pes teda musí prokázat, že bez problému plave, přináší pernatou zvěř ulovenou, která spadne do vody a dohledává zvěř v rákosí, v hustém porostu, když se stane, že teda ta zvěř tam zapadne při lovu. Jak dlouho trvá připravit psa na tyto testy? Všestranné zkoušky součástí dnešního výkonu je vlastně to soutěž pohár Lužických hor. Je to 19. ročník a příprava na tyto vrcholové zkoušky, což je, dá se říct, obecně vysoká škola pro loveckého psa, respektive ohaře, je to, že se připravuje tak zhruba, když to hodně dobře jde, 2,5-3 roky. Pokud má zvládnout všechny disciplíny bez problémů, má vlastně práci v poli, práci v lese a práci ve vodě. Takže je to velice náročná dvoudenní soutěž, kde ten pes teda je hodnocen známkama, známky mají určitý koeficient a výsledný body potom určují psa, jak zkoušku splnil. Zkoušky jsou velice náročné, záleží na povaze psa, musí ty pejskové mít trošku povahy, aby nebyli nervově labilní, aby se nebáli výstřelů. Prostě celkový obraz tohoto psa, který se zúčastní všestranných zkoušek, tyto náročné soutěže, je takový, že by ten pes měl být po všech stránkách vlastně top. Od kolika let se pes může zúčastnit těchto všestranných zkoušek? Můžou i štěňata?
Bohužel štěňátka se těchto náročných zkoušek zúčastnit nemůžou, ani fyziologicky by to nešlo. Zkoušky, kde se přináší zvěř a lovecká upotřebitelnost, se můžou zúčastňovat od 10 měsíců, ale má to určitý postup jako ve škole, začíná se těma nejjednoduššíma až k této vrcholné akci, což je 19. ročník poháru Lužických hor.